Dobrý den, ani tento týden nebude v našem vysílání chybět magazín Regiony z Jižní Moravy. Více než stovka cyklistů z Podluží vyrazila na tradiční jarní jízdu. Letos směřovala do Lednicko-Valtického areálu. Každý rok na jaře vyráží zástupci obcí Podluží na společný cyklistický výlet. Trasa je pokaždé jiná a letos byl na Podluží jen start a cíl. Peloton vyjel z Ladné. V letošním roce jsme vybrali trasu tady v LVAčku v Lednicko-Valtickém areálu, protože v loňském roce jsme jeli ze Slovensko a tady jsme dlouhé roky nebyli a samozřejmě ono to k těm krásám Podluží patří. Trasa měla celkem 35 kilometrů, bylo na ní samozřejmě několik zastávek, ani ne tak kvůli odpočinku, jako spíš proto, aby se naplnil účel této akce, poznávat krásy Podluží a nejbližšího okolí. Zastávky jsou tady na kolonádě v Lednici, dále jsou potom prohlídka sklepů Šatou Valtice, v Apolonu v chrám nás čeká, budeme se vracet potom přes Tři Gráci a zpátky do Ladné, kde tam na ranči nás čeká občerstvení. Kolonáda v Lednici se navíc stala vzdělávací zastávkou. Zástupci obcí si vyslechli starostu Lednice Libora Kabáta, který jim povyprávěl o zkušenostech s velkými projekty, které má obec za sebou. Musím především pochválit Podluží, protože toto je nádherná akce. Já si pamatuju ještě i začátek, dokonce jednou jsem kousek jel s nimi mezi Lanžotem a Tvrdonicemi. No ale že se to rozvinulo do takové velikosti, no to je krásné. Starosta Lednice přitom neopomněl pochválit zástupce Podluží za myšlenku akce, která není obvyklá. Zástupci mikroregionů sice do Lednice na podobné výpravy jezdí, ale auty nebo autobusy. Zájem byl trochu pohovořit nebo poptat se na projekty, které jsme realizovali, to znamená jak tady kolonádu, tak i zdárny. Akce se pravidelně zúčastňuje více než 100 cyklistů, víc jich ani jezdit nemůže. Už v tomto počtu je často nutné se kvůli bezpečnosti rozdělit na frekventovanějších úsecích do několika skupin. Dalším místem, kde se slétly čarodějnice, byla obec Ladná nedaleko Břeclavi. K malým dětem se tu přidali také rodiče a některé kostýmy byly opravdu povedené. V obci Ladná pálí čarodějnice každoročně v parku Rasovna uprostřed vesnice. Stejně tak tomu bylo i letos. Malých, ale i velkých čarodějnic se tady sešlo hodně. Program zahájili organizátoři ve 4 hodiny odpoledne. Pálení čarodějnic organizuje obecní úřad Ladná ve spolupráci se základní a mateřskou školou. Probíhá to tak, že se sejdeme tady v parku Rasovna, kde máme připraveno letos 10 stanovišť. Děti i dospělí si mohou zahrát, zasoutěžit, prostě se vydovádět. Potom je pálení čarodějnice, opékání špekáčku a následuje zábava s country kapelou. Pro děti byly připraveny tematické hry a soutěže. Na stanovištích plnili nejrůznější čarodějnické úkoly. Tady máme let na koštětí s bordelem. Jde o to, aby děti přeskakovaly dráhu a nestratili přitom žádný bordel a pozbírali jej, když jim spadne. Střílíme bublinky vodou. Jak se jim to líbí? Já hodně, hodně se jim to líbí. Podívejte, jak jsme mokří všichni. V téhle disciplíně děti měříme první, než vlastně oni budou házet do krabice a podle výšky a podle počtu hodů dostanou bonbony. Tam mám takovou balanční sadu, děti nosí míček na poličce. Na chuda chodit, vodou střílet a ještě máte takové brýle a sbíráte barvy, vršky. No, dělali jsme lektvar. V čem jsi soutěžila už ty? V tom samým, ale já jsem trefila dva. Já jsem soutěžila, vyhrala jsem kokinko. Kromě soutěžních disciplín také porotci vybírali nejoriginálnější koště. Pro diplom si přišel malý Adámek Mitrič, ale i ostatní vozítka byla zdařilá. Některé malé čarodějky povzbudili a kostýmově doprovodili také maminky. A převleky měly děti v Ladné opravdu povedené. Máš hrozně krásný kostým, jak dlouho ses připravovala? Asi jeden den jsme to spolu dělali. Malí účastníci čarodějnického reje se těšili jak na sladké odměny, tak i na opékání špekáčků. Ti velcí zase na vystoupení country skupiny Čtyřlístek z Břeclavi. A jak už to o Filipo-Jakubské noci bývá zvykem, všichni se společně bavili až do noci. Vinaři z celého Podluží se sešli v Dolních Bojanovicích. Konal se tam totiž vyhlášený košt.
Čistě oblasti Podluží patří koš Dvína, který pořádají vinaři v Dolních Bojanovicích. Na své výstavě pořádané letos už po 36. dali opět prostor kolegům od Lanžhota až po Rohatec. Ti dodali opravdu slušné množství vzorků, takže bylo co ochutnávat. Na výstavě máme 849 vzorků, z toho je 524 bílých, 75 růžových a 240 červených. Pořadatelé vyhlásili celkem 3 šampiony, ale také 20 vítězů jednotlivých odrůd. Majitelé těchto vzorků odcházeli domů zřejmě nejspokojenější. Mezi bílými víny uspěl nejlépe Zdeněk Uher z Kostic se svým rulandským šedým, v růžových vínech dominovala Mikulčická Frankovka od Jiřího Bartoníka a nejlepším červeným vínem byl Donfelder vinařství Pšovský z Prušánek. 3 vína jsem sem dodal, 2 bílé, teda jedno bílé, 2 červené. Ocenění dostali, bílé dostalo šampiona celkového a na červené Moraviák jsem byl jako na druhém místě. Takže spokojenost jako je dobrá. Vinaři nejen ochutnávali, ale také jednotlivé vzorky náležitě rozebírali, stejně jako celý uplynulý ročník, který se bohužel nezařadí mezi ty vinařsky výjimečné. Daně prosvítěl je to lepší, jo, to je hrůza. Loňský ročník nebyl pro vinaře moc příznivý, zvláště se to projevilo v období zrání hroznů, kdy spadlo hodně vody a hrozny začaly hnít, tudíž špatně vyzráli, měli málo cukernatosti a měli ostré kyseliny. Ale i s tímto se museli vinaři poprat. Loňský rok z pohledu vinaře hrozny byly jako nic moc špatné, ale nakonec ty vína vypadají jako velice dobře. S takovým hodnocením se vinaři většinou shodovali. Loňský rok hroznu mu moc nepřál, ale vinaři na Podluží se s tím dokázali více než slušně vypořádat. Zástupci obcí v regionu Podluží pořádají pravidelné volejbalové turnaje a zvou na ně své přátele. Do Josefova tak dorazili také hráči z Rohatce nebo Radějova. 7x parta přátel z jedné vesnice, 7 soutěžních družstev. Takový byl volejbalový turnaj, který pořádali jako každý rok sportovci z obce Josefov. Je to spíš takový srandamáč, každoročně se to pořádá na 1. května. Hrajeme to teda z pravidla u nás v Josefově, letos nám poprvé počasí nepřálo, takže hrajeme v tělocvičně v Prušánkách, kde přes zimu trénujeme. Postavené je to na to, že hraje každý s každým a vlastně potom se sečtou výsledky podle toho první 3 místa, nebo každý je ohodnocený, vlastně, aby nevyšel s prázdnou. Byl nápad vznikl de facto v Josefově, nicméně tento turnaj je putovní, takže vlastně já mám za to, že v Rohaci, na Radějově, ve Starém Podvorově. Takže samozřejmě já jsem tomu rád, protože naši nadšenci sportovní jsou jedni z mála, kteří se nebojí pořádat jakoukoliv akci. Nicméně jako obec Josefov se jim snažíme pomáhat. Sportovci z Josefova sestavili do turnaje 2 družstva A a B. Další hráči přijeli z Moravského Žižkova, Starého Podvorova, Prušánek, Rohatce a Radějova. Turnaj začal brzy dopoledne a u sítě se postupně prostřídali všechny týmy. Jak si vedete teď v průběžném hodnocení? No tak zatím 2 zápasy jsme vyhráli a 3 jsme prohráli, takže bychom chtěli ten poslední teda vyhrát, aby jsme se dostali aspoň na tu bednu. Hrajete pravidelně volejbal? Chodíme hrávat každé pondělí. Dojeli jsme vyhrát, no, takže jsme první, jako nováčci. To jsme začali v Rohaci, pak jsme se v Rohaci přijeli do Josefova, tak dále, my jsme se seznámili všichni, dali si čísla telefonní a jedeme. Pozbírali jsme se tady s kamarádama, takže dneska v oslabení, ale došli jsme si hlavně zahrát. Odehráno bylo až kolem 6. hodiny odpoledne. Na 3. místě skončilo družstvo z Moravského Žižkova, druzí byli sportovci z Radějova a volejbalovými šampiony se tentokrát stali hráči z Prušánek. Děkuji, že jste věnovali pozornost našim zprávám. Na viděnou.